Ahoj, v dnešním videu se podíváme na tašku Travel Mole od firmy Max Fuchs. Taška Travel Mole má objem 48 litrů, hmotnost je zhruba 1,6 kg a vyrobena je z polyesteru se zátěrem. Popis začneme třeba z vrchu. Nahoře uprostřed se nachází přenášecí madlo, které je lehce polstrované a je fixní součástí tašky. Pod madlem je prostor uzavíraný dvoucestným zipem. Je přístupný pouze z té strany, kterou vidíte, na druhé straně zipy nejsou. Dovnitř jsem umístil několik předmětů, které mi přišly pod ruku, jmenovitě nůž Glock, z čehož můžete usoudit délku kapsy. A pak pár věcí, které můžete chtít mít rychle po ruce, jako třeba mobilní telefon, diář a může se stát, že budete potřebovat i turniketové škrtidlo. Dále zde máme dvojici popruhů s vásexovými přeskami, které nám brání v přístupu k dalším přepážkám. Takže rozepnu. Popruhy mají poměrně rezervu, co se týká volných konců, takže mohli byste sem připevnit i další výbavu. Tak, nejblíže k vám se nachází panel modulární vazby standardu PULSE, či chcete-li MOLE. Oproti klasické vazbě vidíte, že tady je orientovaná vertikálně. Za panelem vazby se nachází plochá přihrádka, jejíž využitelnost se odvíjí hlavně od toho, jak moc máte naplněnou hlavní komoru, protože tato přihrádka je plochá. Uvnitř jsou dvě menší síťované přihrádky. V jedné mám vařič na tuhý líh, té druhé tablety na čištění vody. Jinak zde nic dalšího nenajdeme. Zde máme vstup do hlavní komory tašky, ale k tomu se dostaneme ještě později. Zadní strana tašky, pokud to tak jde říct, tak má stejné uspořádání, opět dvojice popruhů a opět plochá přihrádka se dvěma síťovanými přihrádkami uvnitř. Tady mám čokoládu a tady poznámkový blok. A opět modulární vazba. Zbylé dvě strany tašky vypadají také identicky. Máme zde další přenášecí madla a plastové dekroužky. To samé na protější straně. Tak, vracíme se ke straně čelní. Hlavní komora je uzavíraná dvoucestným zipem. Ještě bych zmínil, že na krajích se nachází další modulární vazba, pakliže byste chtěli navýšit kapacitu této tašky. A pod panely modulární vazby máme síťované přihrádky, opět uzavírané zipem. Na jedné straně mám velkou lékárničku a uvnitř přihrádky se nachází flaušová část suchého zipu, takže pak, když byste měli nějaký organizér a chtěli ho sem plácnout, máte možnost. Na druhé straně jsem využil flauše uvnitř přihrádky a chytil zde pouzdro na krátkou palnou zbraň. Neříkám, že tohle je způsob, jakým byste měli přenášet zbraň, ale je tady ta možnost, můžete sem dát cokoliv jiného. Tak, pakliže víko zcela odklopím a tašku na vás trochu natočím, je vidět, že ji máme rozdělenou zhruba na třetiny. Tady do boku jsem dal litrovou americkou čutoru, 8-hodinovou potravinovou dávku Imre, na druhé straně je britský Thermal Smog. Dále zde máme tyto dvě přepážky, které je možné rozepnout a sklopit. To si ukážeme ale za chvíli. Dvě muniční bedny, které zde mám, a 24-hodinová potravinová dávka Imre jsou zajištěny pomocí popruhu s fastexovou přeskou, tak aby uvnitř brašny příliš neposkakovaly.
Tak. Jedna muniční bedna, druhá muniční bedna, potravinová dávka. Tak, bedny dám na stranu, ať je všechno vidět. Tak, tady máme přepážky, které jsou lehce polstrované a vystužené, tak aby držely tvar. A na místě je teď drží celkem 4 zipy. Po jejich rozepnutí je možné tři hrátky takto sklopit a vznikne jeden velký prostor. Samozřejmě přepážky dávají tašce trochu stabilitu a tvar, takže po jejich sklopení se mírně hroutí. Tak všechno teď pozapínám, ukážeme si poslední vychytávku na této tašce. Tak vy jste viděli, že obě tyto strany vypadají stejně. Tak podle uspořádání nebo pohledu na spodní stranu lze usoudit, kde je vršek, kde je spodek. Spodek tašky se nachází tam, kde máme plastové dekroužky. Vršek je tam, kde máme zip. A uvnitř této přihrádky skryté ramenní popruhy. Popruhy se zacvaknou do D-kroužků. A z tašky vznikne batoh, včetně hrudního popruhu. Poslední věc, která byla v tašce, respektive v té přihrádce schovaná, tak je ramenní popruh, pakliže byste tašku chtěli nosit přes rameno. Na popruhu je polstrovaná část, kterou je možné napolhovat nebo sundat. Tak. To už bylo opravdu vše, takže tohle byla taška Mole Travel od firmy Maxfuchs. Díky za pozornost a někdy příště, na viděnou.